Zdravím vás, přátelé jedné stopy. Pořídil jsem si Yamahu EVR 1300 z roku 2006, na který jsem teď měnil brzdové destičky plus zadní kotouč. A čistě ze zvědavosti jsem si podle manuálu udělal test ABS, při kterém jsem zjistil, že ABS nefunguje na zadní brzdu. Přišel jsem na to tak, že při samotném testu mají fungovat zpětné rázy do přední brzdy a do zadní. Přední brzda fungovala jak měla, znatelné, citelné zpětné rázy, do zadní brzdy ani ťuk. Jenom něco, jak kdyby vrčelo servo, ale jak říkám, žádný zpětný ráz. Vymontoval jsem tudíž servo ABS-a, které mám tady na stole. A jakmile jsem to rozebral, hned mi bylo jasné, v čem je problém. Tady v těchto 3 otvorech jsou solenoidy, jinými slovy elektromagnetické cívky, které mám tady ve svěráku, a při hned bližším ohledání jsem zjistil, v čem je problém. Vlastně tady funguje z těch 3 jenom jeden, který se normálně hýbe, to je ten na přední brzdu. A 2 zadní jsou zaseklé teď v spodní poloze. Je to 2006 a zjistil jsem, že vlastně do roku 2005 dělali ABS se 2 solenoidy pouze, přední a zadní. Tady je na zadní brzdu o jeden navíc, jelikož částečně se přenáší výkon ze zadní brzdy i na přední kolo. Je to nejspíš způsobeno tím, že zadní brzda se v provozu používá minimálně, a v mém případě jsem zjistil, že nejspíš předchozí majitel nedodržoval intervaly výměny brzdové kapaliny tak, jak by měl, poněvadž byla špinavá a obsahovala velké procento vody podle testerů. No a tohle všechno způsobí to, že ty okolnosti, že se tam vlastně dostane voda, špína, a tím, že se to tolik nepoužívá, ta zadní brzda, tak vlastně oni tam se zaseknou v té spodní části a zůstanou viset. Nejhorší na tom je, že člověk, když na té motorce jezdí, tak vůbec na nic nepřijde, poněvadž to je mechanická závada a to ABSO nemá nějak zpětnou odezvu do řídící jednotky, která by na to řidiče upozornila, že něco není v pořádku. Takže jedete, vlastně ABSO zhasne tak, jak má při nastartování a nic nesvítí a vy si myslíte, že je všechno v pořádku a není. Tudíž to může být dost nebezpečné, a proto jsem chtěl natočit tohle video, abych doporučil ostatním majitelům, aby si ten test samotného ABS provedli, protože je to opravdu maličkost, není na tom nic složitého, je to jednoduché podle manuálu, nebo až to poskládám, opravím, tak potom bych mohl natočit i video, kde se ten samotný test dělá, ať máte jistotu, že opravdu ABS funguje tak, jak má, a nestane se na cestě nějaká nemilá věc. Tak to je zatím všechno a mějte se.